prosvítila tím čerstvým sněhem. Vidím, že tady po většině jsou zřejmě všichni čistokrevní římští katolíci, protože první řada je prázdná, tak jako vždycky v kostele, a poslední řady ty jsou plnější. Samozřejmě, že teď je ještě prostor, abyste si šli dopředu, protože budete lépe slyšet, lépe vidět. A tak, vítám mezi námi otce profesora Petra Píhu, který pro většinu z vás, je známou osobností našeho života v naší zemi. Ještě řeknu jednu poznámku, že když půjdete trošku dopřeději si sednout, tak ti, co přijdou dozadu, tak se nebudou stydět si sednout. To je právě tak důležitý, aby měli prostor vzadu. Bude přednáška, potom bude prostor pro dotazy, které můžete položit panu profesorovi. A misionáři, kteří přicházeli předtím, zřejmě naráželi na nějakou jazykovou bariéru, a proto se to křesťanství nemohlo k těm lidem dostat ve své plnosti. A my víme, že věděli něco, ale zřejmě hodně málo. Měli se modlit Otčenáš, protože celkem nedávno podařilo prokázat, že Otčenáš, tak jak se ho my modlíme, byl přeložen ze staroborno-němčiny, takže tady byl dřív než Cyril a Metoděj. A věděli asi ty podstatné věci z kreda, liturgii, mši svatou, už sotva mohli sledovat. Jak to bylo s kázáním, to je těžko říct. A v žádném případě nebylo možné, aby někdo zvídavý se těch cizojazyčních kněží mohl dobře zeptat, protože si s ním dostatečně nerozuměl. A argumentovali tím, že v písmu stojí, ať tě Bože velebí kde který národ, ať tě chválí i všichni národové. A říkali, že k tomu, aby k tomu mohlo dojít, musí ty národy mluvit svým jazykem, aby velebili Boha a věděli, co je, a především západoevropské teologie, že to není pravda, že by se jenom ve třech jazycích konalo, protože on znal všechny ty východní liturgie, například arménskou, koptickou, ale podstatné na tom sporu je, že on v té argumentaci vlastně řeší otázku jednoty křesťanů se zachováním různosti jejich jazyků, která samozřejmě je také růzností kultur. Což je otázka, která v nejrůznějších variantách žije až dodnes, a my taky řešíme ty otázky multikulturnosti, a tam se můžeme opřít o ty argumentace Konstantinovy. Věc, která byla jistě vždycky známa, ale zůstala hodně v pozadí zájmu, je druhý veliký vklad Cyrila a Metoděje, a to je zákonník, který vytvořili.